Jsme tu dneska s Luďkem Bouškou z Centra Foto Škoda a budeme si povídat o mrazu a o starání se o techniku mrazu. Ahoj Luďku. Ahoj Michale. Prosím tě, technika v mrazu trpí? Technika v mrazu vlastně netrpí. Co je špatný, tak je přechod z mrazu do tepla. Jo, tam ten problém je úplně jednoduchý, vlastně když máš foťák, který několik desítek minut nebo několik hodin máš někde venku, promrzne, je studený a přejdeš do tepla, dovnitř, tak na tom prochlazeném foťáku začne kondenzovat vzdušná vlhkost a začne se rosit. Mm-hmm. A to samozřejmě jak na jeho povrchu, tak když sundáš objektiv, tak samozřejmě i vevnitř, což je ještě daleko škodlivější. Jo. Takže jediné, co vlastně v mrazu trpí, tak jsou baterky. Mm-hmm. Tím, jak se prochladí, tak se vlastně výrazně sníží jejich kapacita a je potřeba je daleko rychleji změnit. Ale zase tomu se dá dobře předcházet. Jo. Když máš třeba dvě baterky, jednu si dáš do kapsy pod bundou někde v teple, aby nepromrzla. No a jakmile ta jedna začne skomírat, tak je vyměníš, tu prochlazenou dáš do tepla, ona se zase trochu probere a takhle se to dá točit docela dobře. A jak to funguje třeba, když můj foťák a objektiv by měly být utěsněný proti vniknutí vlhkosti a tak, stejně se to orosí? Stejně se to orosí, to je úplně jedno, jestli ten foťák je utěsněný nebo není utěsněný. Teoreticky by ten utěsněný foťák mohl být odolnější, ale stejně uvnitř toho utěsněného foťáku je vzduch, který v sobě má taky vlhkost. Takže i u toho utěsněného foťáku samozřejmě hrozí jeho poškození, protože když ta vlhkost se dostane dovnitř, tak víme všichni, co to asi může udělat. A skoro bych řekl z tohohle úhlu pohledu, že ten utěsněný foťák je na tom vlastně hůř. Tak to je dobrý. Existuje nějaká jako vychytávka, jak se tomuhle můžu bránit, aby se to vevnitř neorosilo? Asi nejjednodušší způsob je foťák venku, než půjdeš dovnitř, vypnout, dát do baťohu nebo do brašny, brašnu zavřít, jít dovnitř a nechat to v té brašně, v té zavřené brašně, aby se k tomu nedostal teplej vzduch. A otevřít to až za několik hodin klidně, až se teploty uvnitř té brašny a vně té brašny se prostě vyrovnají. Jo? Když tohle to nejseš, z nějakých důvodů to nemůžeš udělat, prostě potřebuješ rychle fotky nebo já nevím co, tak jednak je teda samozřejmě nejlepší vyndat kartu ještě venku, dát si ji do kapsy a manipulovat pouze s kartou, protože kartě mráz nějak nevadí a je to přece jenom malinkatý kousek plastu, takže velice rychle se ohřeje, není v tom problém. Když z nějakých důvodů budeš potřebovat vyndavat ten foťák, tak určitě je dobrý ho nezapínat. Když dojde k tomu orošení a v každém případě vyndá baterku. Jo? Že tím, že tam není baterka, tak nemůže dojít k žádnému zkratu a i když ten foťák je vlhkej, tak by se mu nemělo nic stát. Co objektivy? Jaká je nejjednodušší věc na ochranu objektivu? Tam platí úplně to samé. Co mám zkušenosti, tak vždycky nejdýl trvá, než se ohřeje to samotné sklo těch čoček, jo? Že vždycky čekám na to, když přijdu ze zemi do tepla, až ten poslední malinkatý flíček uprostřed čočky už úplně zmizí. Jo, ale platí to samé, co jsem říkal u foťáku, ta vlhkost je i uvnitř toho objektivu, takže se úplně klidně může stát, že se objeví to orošení i uvnitř na čočkách. Takže když to shrneme, tři jednoduchý tipy, jak ochránit svoji techniku v zimě. Jednoduchý tipy na tři způsoby. To znamená, foťák s foťákem nepřecházet ze zimy do tepla. Před přechodem ze zimy do tepla určitě uklidit foťák do baťohu, zavřít, nechat ohřát i s baťohem. Druhý tip, když už se stane, že se foťák orosí, nezapínat, vyndat baterku. A třetí jednoduchý tip, když potřebujete rychle manipulovat s fotkama, kartu vyndat ještě venku, dát jí do kapsy a jinak postupovat dle předchozích bodů. To znamená vypnout foťák, dát do brašny, zavřít, nechat bejt a je to. Tak jsme si řekli, jak se o naší techniku máme starat. No a vy nám dejte vědět, jak se o svou techniku staráte vy.